na každý hokej chodím, že ho sleduju to, jak se kluci snaží a nesnaží, sice naše sezóna letošní není žádná sláva, ale myslím si, že se to trošku zvýhlo, morálka se zvýhla trošku, ten přístup taky, nasazení kluků, ale ta koncovka. Ono se to nedá naučit za týden, ta koncovka. To, když se díváte na ale jak ten Pašťa dává ty góly, on si tomu klekne, léhne, kotrmolicu dělá, přeháním to. Že k tomu kotouči se musí postavit, umět se k tomu postavit. A to těm mladým klukům bude chvíli trvat, než se to naučí. No. Já si myslím, že je, když si to vezmete ty zápasy zpátky, tak jsme vyhráli pár zápasů, já nevím, 6 v Olomouc a teda vždycky dáme jednoho, dva góly, že jo. Vzádu to je docela dobrý, golmani chytají jakž takž dobře, obranná činnost taky, no ale na jednoho, na dva góly v hokeji se asi nevyhrává, že jo. Já nevím, jestli by to dneska pomohlo, protože je jiná doba, který já nerozumím, protože já si myslím, že demokracie do sportu nepatří, tam musí být trošku diktát. Ty hráči musí mít trošku respekt z trenéra a vyzvedení a mně se zdá, že v dnešní době, že to tak není. Ale myslím si, že trošku drill, který nastavil teďka ten Láďa Lubina, samozřejmě má svoji minulost Láďa, že to je škoda, ale trošku se to zlepšilo, si myslím, ta morálka. To se mně líbí, protože slyšíte od vedení, od Salfy a tedy na trhu nikdo není. No to je pravda, protože zaprvé nejsme zase až tak finančně na tom dobře, že bychom mohli konkurovat, já nevím, Třinci, Spartě a tedy Plzni a tedy a tedy. Ale tak je potřeba si vychovat mladý, protože je vidět, že ten jednotlivec, i když ten manšaft nehraje na špici v juniorech, takže tam se vždycky jednotlivec najde. A vidíte to na způsob Kusej a tyhle ty mladí, ale musí se trošku držet pod krkem, protože Kusej si zkusil v Praze bodnout toho velkého, ten mu dal pak lepáka a to udělá v Prolinece. V posledním zápase dostane 5 minut a spadnem, že jo? Tak to se nesmí, to se musí řešit hned, tenhle ten výstup. Ať si ho u Maťáku sroluje toho dlouhýho. Dá mu bodyček, já nevím, do kolen nebo něco, kluci to vědí, co mají dělat s těma dlouhýma, ale tyhle ty výstupy, píchání, hákování o krofutočním pásmu, a pak jsme vylučovaní, dostáváme góly, to je špatný. No já si myslím, že se musíme udržet, protože kdyby jsme neměli konkurovat a porážet ty druholigové mužstva, ať už tam bude Jihlava, nebo to je jedno, kdo Kladno, Budějovice, tak tam bychom v té extralize neměli co dělat, že jo, samozřejmě. A myslím si, že se to zvýhlo teďka, že to je dobrý trend, jak jste se ptal, nastavený, ale musí se držet a ty kluci musí trošku vidět, o co jde jim v budoucnost. Samozřejmě, protože mě to baví a sleduju to stále. A tak bude druhá liga, no ale to snad nebude, to nesmíme přivolat. To bychom nebyli patrioti. Tak ta baráž bude chvíli trvat, že jo, ale to samozřejmě budeme chodit a budeme držet palce.